Shut up and sit down.
Červený, ako keby. To červený nemá kolo. No, oni si ujebali kola. Jak je to možné? Pomaly. To, jsi nejel se bez kola. Cože? Pomaly. To co? Doprava. Bez kol. Tak. Jde. Nejsou náhradní díly vlastně, viď? Skončili jste. Vy to auto ani nejede. To nic. Oni tady všichni skočili, vole, do toho, no. Choď, to je to, co jsem ti hrál. Jež sabata, no. No energy.